Ahoj kočky a kocouři, vítám vás u dnešního videa. Jsem ráda, že jste si pustili moje video a dnes bych vám chtěla ukázat laky od společnosti eStyle. Gelové laky, oni teda jsou bez lampy, růžová, nude a taková červeno-korálová barva, metalické, měly by být dobře krycí, takový modrofialkový a fialkový. A poslední by měla být takováhle neonka. Jako první vyzkoušíme tady tu nádhernou barvičku. Kryje hezky. Ta už tak pěkně nekryje. Trošku čmouhuje. Tahle bude potřebovat dvě vrstvy. K další tady ta růžovka. Teď zkusíme tady k tu fialkovou. A ta teda kryje krásně v jedné vrstvě. A teď zkusíme modrofialkovou. No a na palec jsem si dala tady k tu fialkovou, takže tady jsou ty barvy. Jediná, která má takovou slabší krycí schopnost, je tady k ta světlá, u které potřeba podle mě dvě vrstvy. A nebo hodně slabá jedna vrstva a pak to udělá takový lehký jenom nádech. Tahle je úplně luxusní, tady ta červená. To je krásná letní barva. Tyhle tři jsou teď ty zimní, nádherné barvy. I tahle je krásná. Myslím si, že tady z těch v podstatě žádná z nich, kromě té světlé, nepotřebuje druhou vrstvu. Zaschlí už jsou. Zkusíme druhou vrstvu, co to udělá. Nádherná barva, moc pěkná barva. I nerovnosti nechtu zakrývá v té druhé vrstvě. Tak druhá vrstva, ta už zakryla úplně krásně. A opravdu ty laky jsou gelové v tom smyslu, že dělají krásný hladký povrch, takový trošku tlustší. Jevní perleť. Což já mám u laku radši, krásně kryje, ta kryje už v první vrstvě, v druhé vrstvě zakryje úplně úžasně nerovnosti nehtu. Ta taky krásně kryje už v první vrstvě a v druhé vrstvě už zase zarovnává nerovnosti nehtů, takže si myslím, že je v tomhle taky bezvadná, taky je v ní lehce taková perleť. Pod video mi dejte vědět, která z těch barviček se vám líbí nejvíc. Protože já teda se neumím rozhodnout, která mně se líbí nejvíc, mně se líbí všechny. Tady už ta druhá vrstva je zaschlá, tady taky, tady taky, tady ta taky, tahle ještě trošku, takže tahle ještě zaschlá není. Schnou rychle. A dá se udělat i takováhle silnější vrstva, která bude dostatečně krycí. Myslím si, že ty barvy jsou opravdu výborné. Kryjí krásně. Tady jsem udělala tu vrstvu trošku silnější a když se podíváte, tak v jedné vrstvě krásně zakryla nehet. Takže si myslím, že i takhle to stačí bohatě. Tyhle už jsou krásně suché. Tenhle už tak je suchý. A ještě bych chtěla vyhlásit vánoční giveaway o produkty z toho, co jsem dostala od eStyle. Pošlu vám tady tyhle dva krásné laky, které lakují opravdu v jedné vrstvě a rychle usychají. Je s nimi výborná práce a ty já teda můžu vřele doporučit. Potom vám pošlu tady ten gelový, je to dívčí barva, myslím si, že ho můžete nosit i v létě, i v zimě. Potom vám pošlu tady tu růžovou řasenku. Tato řasenka by měla natáčet, zkoušela jsem ji ve videu, dělá krásný řasy, krásně natočí, určitě se podívejte, když tak do toho videa. Potom vám pošlu tady ten make-up, ten když tak dejte mamce, nebo jestli to bude nějaká starší slečna. Je to make-up, který je teda od 30 let, ale nemyslím si, že by ho nutně musela mít žena, která je starší. On není moc krycí, ale je krásně takový, že se rozmaže jako krém, takže si myslím, že pro slečny, které se nechtějí moc malovat, vezmou tady k tohle místo krému ráno, tím si natřou obličej a budou ho mít krásně sjednocený a zároveň je bude vyživovat. Potom tady ty dva krásné monostíny, co jsem takhle měla možnost slyšet, nebo co jsem takhle se dívala na videa,
tak tohle jsou ty nejznámější stíny bambu a hot chocolate. Jsou to naprosto dokonalé stíny, tenhle je nádherný do ohybu a tenhle potom na stmavení, dá se s ním udělat i linka. Ukazovala jsem to také ve videu, když jsem se líčila s e-style. Samozřejmě jsou vyzkoušené, ale myslím si, že s něma budete maximálně spokojení. Potom ještě tady ten highlight, protože si myslím, že ty velké highlighty nejsou moc pěkné, kdežto tohle dělá tak takový lesk, jenom takový přirozený, není to nějak výrazné a je to takový denní highlight. Takže všechny tady tyhle věci dávám do giveaway. Tahle giveaway začne ode dneška a v neděli ukončím. Pondělí doufám, že se skontaktujeme a nejpozději v úterý bych odeslala balíček, aby vám ještě do Vánoc dorazil. Takže doufám, že budete mít pěkný dárek pod vánoční stromeček ode mě. Pokud vám vadí, že je to použité, tak se samozřejmě do téhle giveaway nepřihlašujte. Podmínka je odebírat můj kanál. A měla bych ještě jednu prosbu, a to je, abyste odebírali kanál mého muže. On teď začal vydávat nějaká videa ze zákulisí Santube, kde doprovázel Aničku. Ty videa o Santube by měly být asi 4. Je to v podstatě z zákulisí a z pohledu někoho staršího. Takže se koukněte, abyste viděli, jak to vypadalo v zákulisí Santube. Mějte se nádherně, užívejte si předvánoční čas a ahoj!